Součástí teritoria obvodního oddělení Bohumín je i město Rychlov. Dovolte, abych předávání ocenění pozvala pana senátora Petra Líchu a starostku města Rychlov Šárku Kapkovou. Za obvodní oddělení Bohumín byl nominován podpraporčík Radek Milch. Spolu slouží 5 let. Na začátku své kariéry působil tichým, nenápadným domem, ale to bylo jen do chvíle, než se trochu rozkoukal a získal zkušenosti. Za dlouhodobé a iniciativní dosahování velmi dobrých pracovních výsledků a déle jak 20 let trvání služebního poměru. Za nadpropočíka magistra Vítima Sedláčka musíme omluvit, medaily za něj bude převezme jeho nadřízený podporučík Ladislav Hroza. Petr Čížek nastoupil v roce 1991 na obvodní oddělení Valašské Meziříčí. Jeho pracovní cesta byla přes SKPV Vsetín, v roce 2007 to byla služba kriminální policie a vyšetřování v Ostravě, pak od roku 2010 je zástupcem vedoucího obvodního oddělení Havířov 1 a od února roku 2012 vedoucí obvodního oddělení Havířov 1. Poručík Jaroslav Labaj. Nadporučík magistr Radim Hanák. 25 let ve služebním poměru. Od roku 1991 slouží na obvodním oddělení v Českém Těšíně. Postupně prošel veškerými služebními činnostmi. Hlídkový policista později pracoval jako zpracovatel a poté sloužil dozorčí službu. Dnes již 3. rokem pracuje v operativní skupině. Je v podstatnou posilou oddělení. Jeho zásluhou se daří objasňování většiny majetkové. Každopádně je tam potom ještě pozvání na zastupitelstvo 26.
přesto jsem to udělala. Znáš mě. Všechno nejlepší. Minimálně ještě další půl století, který to nevadí, ale stejně si to přejemná a teď už hodně zdraví a dosažení plnoletosti, že teda předávám s mým pokušením, aby si tady teď už začal myslet i na něco jiného. Tak je vlastně.